Challenger Eune je hrozně důležitý a samozřejmě je to ukázka, jak hrozně dobrý hráč jsem a proč byste měli koukat na můj stream. Lel. Tak nějaký kombo. Ježiš, to je zvíře. Vein trolling? Vein to inti? Mohl by někdo dát report? Intentional feeding? 12 seconds later. Ježíš Maria, já zautočil do toho. Ježíš Maria, já jsem zase ty vole. Se možná trochu zautočil do věže, no. Ježíš. Stávají v lepších rodinách. Intentional feeding? Kurva. Fuck. Já nemám život teď momentálně. Počkej, Warlords but last heal? Nazdar! Říkal někdo Lucian God? Naservíroval jsem tam ten Valentine. Počkej, já ti to ještě tady. Přisedni si, Vayne. Nope. Proč ležíš? Na rande se nemá ležet, kurňa. Nebo, samozřejmě leží se až po rande. If you know what I mean. Tam je tady. Hele, Vayne versus Blitz. Fight! Tu. A vyhrává Blitz. Support versus Marksman in 2017. Winner is... Blitzcrank! To je bůh prostě. Je to bůh. Holko, League of Legends, Liga Leguando. A samozřejmě, jak už tomu osud většinou dává, když dáme top lane a mid lane a chceme vyzkoušet Aatroxe, jakou roli dostaneme? Ano, řekněte zprově, support. Prdele. Can I top pleaze? Smilík. Tyjo, hele, hraje proti nám Pasha Biceps. Kurde. Hello my friends. Proti mě na lince. Dámy a pánové, tohle je čas, abychom si ukázali. Mozi versus Pasha Biceps. Jdeme na něj. Víte, jak je vysmátej. Ale tady tohle to není moc, jakoby Pasha Biceps by nemyslím si, že by hrál takhle tlustý charakter. Mohl jsem se kouknout, co to dává, když to má víc levelu. Tak teď mám pasivku. A už ji zase nemám. Tak to je super. Tak to jsem si teda užil, tu pasivku. Víte co? Je to potvrzeno. Prostě... Tam Kench, Pasha Biceps, je ve skutečnosti Crazy Frog. Tady tohle to je Pasha Biceps. To je on. Kde pak je? Tamhle je, vidíte ho? To je on. To je on. To je Pasha Biceps. Tamhle je. Ale tamhle je Crazy Frog. Pojďte, tankuju to. Hele, už zase běží. Pozor, jdeme na Crazy Froga. Mamo! No! Crazy Frog je dead. No. To je on. Tak, to by stačilo. Pocaď, neboli. Počkej, já nemám ještě kvéčko, protože to má 16 vteřin cooldown. To jsem přesně chtěl. Mozi nějaký drogy dneska. Drogy vždycky, kámo. Mozi doporučuje.
Je 10 večer, máte za sebou dlouhý den, dejte si drogy! 9 z 10 mozilů doporučuje. Ne, samozřejmě neberte drogy. Buďte debilní.